17. listopadu byl pátek. Studenti jdou do ulic a mají jít jenom na Vyšehrad, ale vydají se do centra. V pátek večer Miloš Jakeš odjede na stranickou chatu prostě za Prahu na Orlík a generál Lorenz mu potom hlásí telefonicky, že se to v centru trochu zamotalo, ale už je klid. Tak to je hlášení. Tím myslel ten masakr na Národní třídě. Tím myslel Národní třídu. A mezi tím je Václav Havel na Hrádečku, kdy samozřejmě jako neorganizuje nic důležitého, protože je pátek večer a bude víkend. Tak ono to, tu demonstraci nebo ten průvod organizovala nejen Socialistický svaz mládeže, ale především nezávislé studentské sdružení Stuha. A jeden z jeho představitelů, Marek Benda, říkal, že i jeho otec Václav Benda jako k tomu byl skeptický a nešel prostě s ním. Zase máležnický pochody a zůstal doma. Že? Prostě jako nebrali to příliš vážně. Nicméně oni sami byli ti organizátoři překvapení z toho, kolik lidí přišlo. Oni čekali tisícovku, bylo to mnoho tisíc lidí, tak kteří se tam dostavili. Na konci je ten zásah. A měli jít teda na Vyšehrad, ale odklonilo se to, převládla revoluční nálada už v tom davu a prostě zamířili do centra Prahy a šli na Václavské náměstí, ale na Národní třídě teda už čekali kordon a zastavili a došlo ke střetu. No a zároveň tady už se objeví, co bychom dnes nazvali něco mezi dezinformací a fake news, protože ve veřejném prostoru se objeví informace, že na Národní třídě zemřel student. Jan Šmíd. Martin Šmíd. Martin Šmíd. Tak křestní jména. Tak křestní jména. Což není pravda nakonec. Jméno Martin bych se mohl pamatovat. Československá televize zjistí všechny Martiny Šmídy, kteří studují a zjistí, všechny že dva. Opravdu všechny dva, kteří vystoupí, že opravdu jim nic není. Ale události už se rozběhnou. Hned 19. v neděli už je založeno Občanské fórum. Přidává se ke stávkovému studentskému výboru. Propojí se herci se studenty a s disentem. A vlastně to je pro revoluci důležité. Máte reprezentanta, který bude jednat s tou mocí.